Tomáši, budeš to muset zvládnout, řekl tlustý kontrolor. A teď si pospěš. Tomáš předjel překvapivě připravenou kovětu a zacurval k ní. Budeme lidi. Káral ho strojvůdce. Počkej, až bude všechno v pořádku. Jenže Tomáš byl příliš... A máme soupravu klasických T3. Klasických T3. Možná, Harinko, nechceš počkat, až dostaneme tu pohádku? Co? Nechceš počkat, až dostaneme tu pohádku a pak to nahrát, že se takhle vzájemně rušíme. No, tak mě to ale ruší. Tak dobrý. Tak. Možná, že Tomáš byl moc netrpělivý a nepočkal, až bude všechno hotovo, anebo třeba jeho strojvůdce omylem zatáhla za pár. Tak nebo tak, Tomáš se rozjel, všichni na něj mávali a volali, ale Tomáš nezastavoval. Mávají na mě, protože jsem tak úžasná mašinka, myslel si pyšně. Henry tvrdí, že tahat vagony je těžké, ale mně to připadá docela lehké. Přidat páru, funil Tomáš a představoval si, že je mašinka Gordon, kterého tolik obdivoval. Když projel kolem prvního signálního stanoviště, uviděl signalisty, jak na něj mávají a křičí. Co přichází, myslel si Tomáš, jak by taky ne? Vždyť mě nikdy neviděli táhnout vlak a čtverácky na ní zapisky. Brzy Tomáš dorazil k prvnímu výstražnému návěstidu. No tohle, pomyslel si. Tak krásně se mi jelo a teď musím zastavit. Ta návěstidla jsou vážně protivní. Tomáš hněvě zapískal. Samozřejmě. Jeden ze signalistů k němu přiběhl. Tomáši, co tu děláš? Táhnu vlak, odpověděl Tomáš pyšně. Co pak nevidíš? A kde máš vagony? Ptal se signalista. Tomáš se ohlédl. Pro pána, vyhrkl. Asi jsem je zapomněl u nástupiště. Honem se pro ně vrať, nařídil mu signalista. Chudák Tomáš byl tak zkroušený, že se málem rozplakal. Hodně lidí tady stojí. To bude krátkový zpoždění. A výpravčího, jak špatně se starají o solváky. Když počkejte. Že se Tomáš vrací. Tvářil se přitom moc smutný. Když všichni viděli, jak je mu to líto, nemohli se na něj zlobit. A tak Tomáše připojili k vagonům, tentokrát už opravdu táhla. Tomáš plně pracoval celý den a na dočkavost ho úplně přišla. Dnes si byla moc užitečná mašinka, pochválil ho strojvůdce. Dobrá práce. Mami, to je dlouhá knížka. Tak, a zítra bude? Mami, já to číslo. Tomáš a James. To nebudu číst všechno. Sofínko, to si musíme nechat něco na příště. Můžeš se to třeba prohlížet, jestli chceš, jo? Já se dobu, jestli nedobrala ta pračka, že bys mi šla pomoct pověsit prát, jo? Vevnitř ve zábě. Mokré jenom. No. Když jsem tam hodila ty špinavé ponožky. A jdem. No to nepadne, dám se pojďme ještě ze zadu. Mám to tam náhodou padlo. Už by to tam mělo padnout. Čau.
Čau.